Ahoj, jmenuji se Mike a já vás vítám u dalšího komentovaného replaye. Dneska to bude také jako rychlovka, podle toho, co jsem tady viděl, podle mého ideální věc pro prasátko. Nemusíte někam moc daleko dojíždět, abyste viděli damage, zároveň ve městě, zároveň docela slušný matchmaking. No a co tady jako vozíme, tak je prostě brutální alfa, nějaký pancíř, jo, a jdem to tady rozdat. Samozřejmě prasátko, co si budeme povídat, on to není úplně jako sniper, takže ideálně prostě na bližší vzdálenost a nabíjící hity, který tam máme připravený a někoho tak... Takhle hned prostě navštíví. 1139, kámo. 11, triple sedmička si hodně zahrála, jakože ten byl jako úplně jako nejvíc v chillu, jo. Takže první damage úplně jako jednoznačná, tahle ta škvíra, kam jsme se jako samozřejmě byli podívat. 183 nám dala pouze za 5 bábů, tak to je docela v pohodě. Vidíte, že jsme tam zkusili dát na slepici, co kdyby náhodou se tam nějaká ta rána zatoulala, nebo zrovna tahle ta konkrétně, kdyby se tam zatoulala. Tak to se samozřejmě vyzkoušelo. Tak tady je tady toho docela dost. Viděli jsme, že 705 je vystřelená, to znamená, že možná čas je na ní počkat. Jenomže bohužel jsme se spotli, to znamená, že ten objekt o nás ví, což je samozřejmě jako velká škoda. Tak vidíte, že objekt tady zkouší nějaký sidescrap, ale my se ho prostě neptáme. 1145 do toho boku tam, myslím, že jako velice slušná práce. Hele, je tam 2-2. Uvidíme, jestli se spotne ta 183, která tam jednoznačně po nás předtím střílela. Tak 183 je tamhle, bohužel teda na ten blíd nedostala, ale teď jí tam dává 1159, kamarády dává dobrý roli, myslím, že to má 1000 spade. 2000 spade a dáváme tam docela dobrý roli, to se mi jako samozřejmě moc líbí. Hele, během chviličky pár výstřelů a máme tam 3500 damage. Přebíječka, tak tam necháme tu vaničku, jenomže bohužel to už byl tak jako malej prostor, že tam nám to teda požralo, trefili jsme kus toho baráku. Vidíte, že snažíme se jako mrcasit sem a tam, zároveň koukat, kde kdo stojí, aby jsme ho mohli samozřejmě obohatit našim, hala, E5, je na pásu, čas to dotáhnout, na. Kámo, chceš mi říct, ale jestli ta E5 neměla opravy, tak prostě měl obrovskou smůlu. Ale pokud měl Ferrero opravy a já takhle viděl, že se tam začíná jako mrcasit prase, jednoznačně mačkám opravy a zrhám ho tam teď prostě pryč. Tak tady potřebujeme samozřejmě, aby ten Conqueror vystřelil, tak se stalo, ale Conqueror. Teď už dáváme tady jenom 985, ale i tak jsme ho pěkně nakrmili, to je hezký. 6600 damage, samozřejmě velká sláva tam byla od té E5-ky. Jo, to je pěkný. Tak uvidíme, jestli má Conqueror ten nabitý APCerka. Ten má APčka, tak tady vidíte, že to je... Tak hledali jsme a našli. Samozřejmě prostě hity pana prasete se neptaj, to samozřejmě víme úplně jako všichni. Tak 140 je teda tady trošičku jako drzá. Líbí se mi, jak se s tím prasetem prostě jako nebojí. Tak, to je desítka, která tamhle nakukuje. Nakonec na ní teda jako prdíme a vidíme, že přijíždí 140, ale 140 do věže s tímhletím hitem nemá sebe menší problém. Mezi tím samozřejmě jako nakouřila ta desítka. 183 zkusila, to bylo podle mýho jako hodně jenom taková jako rychlá rána, která teďka jako zdrhá, nakonec už teda jako nezdrhnul. To znamená, že tady, chtěl jsem říct, že nám tady zbylo 900, nakonec jenom jsem měl klíčko, ale to se počítá. Druhý klíček a 9200 damage a nezastavujeme. Jako musím říct, že to, co nám tady všechno jako VGčko v této hře jako nabídlo, tak jsme si to brali plnýma douškama, plnýma hrstma samozřejmě. Tak, K91, která tady samozřejmě ještě je, zničila toho koncepta. Tak, tamhle Leopard, pojď, tak kdo? Samozřejmě chtěli bychom K91, protože damage je damage. 1009. Tak, Leopard PTA mrtvej. No a tady myslím, že asi K91 ještě jako po nás asi zkusíme nějakým způsobem uhlovat. Bohužel samozřejmě vanička prošla. Nicméně
Pojď, zkusíme. Dostal. Jenomže tady samozřejmě chodí pešek okolo, nedívej se na něho kolem baráku. Taká 90 nížka to bude mít. A on nám dává motor a zápal na závěr. Ale chtěli jsme, byli jsme akční, bylo to dravý. A nakonec tam bylo přes 10 000 damage. To si myslím, že bylo jako optimální, než někde stát někde na zelený a čekat, než si někoho jako trefíš, tak si myslím, že jako výběr pozice a vlastně jít do města se v tuhle tu chvíli určitě vyplatilo. Byla to docela slušná rychlovka, nemyslíte? Pěkný, na zlepšení nálady jednoznačně. No a my se jdeme podívat, jak to vypadá na papíře. Má tam za to emečko, parádička, má tam největší damage, žádný teda velký medaile se nekonají, ale řekl bych, že to město jako pofarmil a jako nejvíc. Suma sumárum teda 10242, druhý tady týpek prostě 2-4, takže tady vidíte ten velikánský nepoměr. Padaly tam velice nádherný roly, 183 tam má NCU 4, fáze 3,5, taká 91, která tam zřejmě jako bránila ten base, jinak tady kluci ten 777, tam jsme viděli, ten si jako hodně zahrál, no a E5, je to Američan, no, tam ty munice prostě padají. Krásná práce, 11,99, to je jako úžasný, jednou jsme něco cinkli, jinak neměli vůbec jako shineů o nás, jdeme jenom do minusu 9000, to si myslím, že je hodně v pohodě, říkám, něco přes 5 minut, víte, že hra to byla extrémně rychlá a 1800 expů. Tak jo, zlepšilo vám to náladu? Mě teda určitě. Děkuji moc, že jste se koukali, no a já se na vás budu těšit asi příště u dalšího videa, popřípadě streamu. Čego!